Krásné dobré ráno, já jsem se před chvilkou zbudila dost pozdě, je hodně hodin, venku je úplně nádherně a mám hroznou chuť na palačinky, nebo jako na lívance, jenže jeden velký problém, v Japonsku je strašně moc restaurací a já si prostě nemůžu vybrat, takže jsem si jedny tak jako vylosovala a vyrazíme tam společně. Podívejte na to počasí, krása. Krása, krása, krása. 18 stupňů. Mimochodem koupila jsem si nový náušnice. A dneska to cítím nějak takhle bez make-upu asi. Feeling it! Tak jenom abyste si dovedli představit můj outfit of the day. Ukážu vám ho takhle, než budu tamhle vycházet a budu si muset nasadit roušku. Tak jdeme. Je teplo, ale koupila jsem si ten kabát včera, takže ho prostě unosím. Teď jsem vyšla ven a mám tady nějakou reklamu na domácí kino. Takový japonský aerovod. Musím vám říct, že je přenádherný počasí, ale trošičku mě je zima, takže jsem ráda, že jsem si vzala kabát. Ještě jsem přemýšlela, že se vrátím pro mikinu, ale já věřím tomu, že bude hrozný vedro a že potom bych ji jenom tahala. A když tak si něco koupíme. Valdo je celou dobu tady. Oh my god. Akorát teda jedna nemilá věc. Představte si, že jdete 20 minut do restaurace, kterou jste si vybrali. No a teď jdete kolem asi dalších 30 restaurací. 20 milionů restaurací. A dostanete chuť na všechno, kolem čeho jdete. Ale já zůstanu prostě determined, jak se tomu říká. Prostě zůstanu u původního plánu. Teď tady bude střih a budou úplně jinde. Už cítím, že se blížíme. A ono to je tady. Tady to. X and things. A dokonce tam zrovna někdo. O, tady někdo i venku. Oh yeah. Oh yeah. Pancakes. Pancakes. To bude ono. OK, takže jak si z tohohle mám vybrat? Ach jo. Vlastně váhám nad tím a nad tím. Tamhle holky dávají palačinky ve třech. OK, tak i kluci si to objednali mezi tři. Takže tamhle holky si to objednali mezi tři, kluci mezi tři. A já sama. OK, tak to jsou ty malečky. Pomalu a jist. Vypadá ta šlehačka. Tak jdeme na to. Musela jsem na chvilku zastavit času zpět, protože... Oh můj bože, ty palačinky jsou neuvěřitelné. Jsou úplně fluffy, jak blázen. A ta šlehačka, myslím si, že mi vystačí na všech raz, dva, tři, čtyři, pět palačinek. Live your life. Tohle je do toho. Top. Já mám zase času zběr. Nebudu vám lhát, bylo to docela těžký a teď si jdu vypít v klidu tu kávu. Lívance vlastně stály jenom 1080, to kafe stálo 450, ale tyve, teď jsem za něj tak ráda.
Arigato. To ty moje škrtla. OK, kávu mám dopitou. Lívance se posunuli tak o centimetr, takže si myslím, že můžu vyrazit. Já se asi nepohnu. Tamhle je vidět jeden z olympijských stadionů. Tamhle je jeden z krásných parků, jeden takový chrám, Meiji Jingu. Ale tam nejdeme, jdeme dneska tam. Park, kterým teď půjdem, se jmenuje Yoyogi Park, Yoyogi Koen. A za mnou, tady, za mnou tady je olympijský stadion. A je to opravdu krásný tady. A hlavně dneska je krásně. A bříško mi je krásně. Prostě je krásně. Do Yoyogi Koenu se chodí hodně běhat, to bych asi teď nedala, a na pikniky a různě tak jako taková stromovka, dalo by se říct. Yoyogi je taková stromoida. Taky se ve stromovce vždycky ztratím, myslím si, že se mi to povede i tady teď. No nic, jdeme. Jenom to řeknu a tady je vlastně to mapa. No. Stejně se tom nevyznám. Ty náušnice, co mám? Tak jak chodím, tak dělej. Nevím, jestli to slyšíte. Takovýhle zvuk, je to hrozně srandovní. Taková zvonkohra. Osobní zvonkohra. Víte, co je skvělý? Když se prostě najíte, přejíte. Jasně, že jsem si říkala, ty krása, to jsem možná přehnala, neměla jsem to možná dělat. Jsem fakt ty voko hrozná. Teď ještě ke všemu, tam fakt seděly dva stoly, kluci i holky. A objednali si prostě to stejný, mezi tři lidi a já to tam prostě smešnu celý. No ale, a fakt jsem už nemohla, ale říkala jsem si, ty voko, jako vzpomenu si za 20 let, že jsem prostě snědla o ty dvě palačinky víc. A řeknu si, třeba to jsem si opravdu zkazila život. Jako opravdu mi moc nepomáhá, když tady běhají ty lidi, jo. A já se tady plížím s břichem jak blázen. Ale bylo to tak dobrý. A prostě vím, že zase, až se vrátím z Japonska, tak se to prostě nebudu moc dát. Takže live your life. Ty stíny, jaký to dělám. Nádhera. Upřímně doufám, že jdu správně. Už jdu asi hodinu. Ale teď když tak objevím něco jiného. Ale mám dojem, že tuhle ulici už znám. Myslím si totiž, že tamhle, kde pán s tím kolem, tak tam je hlavní třída Shimokitazawa. Doufám. Tak se podíváme dovnitř sekáče. Mám hrozně ráda sekáče. Sustainability. Jdeme zkoušet. Jo, mimochodem, jenom abyste viděli, jak mám nafouklý břicho. A to nevyfukuju. Všechno to je jenom opouzování. Shimokitazawa je celá právě o různých antikvariátech, antíků a sekáčů. Já tady mám jedno místo, kde jsem právě si koupila můj nejoblíbenější talíř a hrneček a oboje jsem už stihla rozbít. Takže se jdem podívat, jestli to tam náhodou ještě neprodávají, ale už je to asi 3 roky. To je on, tak co, máme to tam nebo ne? Byl to přesně takovýhle mosaznej, nebo já nevím, co to je. Je, tady je moje ptáčka. Předtím to bylo právě s takovýma ovcema nebo kozama, upřímně nevím.
Ježiš, ale tenhle talíř je dost malý. Gachapony vám asi nemusím představovat, prostě tam hodíte peníze a vypadne vám to, co tam je, ale tady ten gachapon, jakože v onigiri je prsten, to bych řekla ano, ale bohužel vyprodaný. Jdu ze Shimokitazawy, chtěla jsem jít metrem, ale bylo tam strašně moc lidí, tak jsem se rozhodla, že se projdu na jinou zastávku. Ale možná se mi vybije telefon, protože v Japonsku se nikde nedá nabíjet a nevzala jsem si powerbanku. Takže se mi možná vybije telefon, ale doufám, že ne. Absolutně nemůžu. Takže teď jedu domů odložit věci, jedu metrem a dám si nabít trošku telefon. Ulítla. Těším se domů, dám si tam kávu svoji instantní, zaleju si ji hezky a asi budu chvilku editovat tohle video, protože ty palačinky musíte vidět. A už jste je viděli vlastně, jak se vám líbily. Nad Tokiem byl spatřen létající talíř. Těším se na to. Takhle uvnitř je šlehačka a pasta z červených fazolí. Tady máme výhled a tady se mi dělá instantní káva. Šup, šup, šup. Teď tady edituju video, dopijím kávu a asi se za chvilku namaluju. Ať máme nějakou změnu. A jdu za mým kamarádem kadeřníkem na Omotesando. Myslím si, že mi udělá i vlasy. No a jelikož už tam byla docela zima, tak jsem si vzala takhle kulíška, mikinu, roušku, namalovala jsem se. Tak. Tada! Můžeme vyrazit. コンペ焼きと、チキンマイト先輩。ここ一番綺麗だから。あの。テレビでお待たせしました。ありがとう。出ますよ。フットサル行く。サッカー。サッカー。
Tak to byl můj dnešní palačinko hairdresser day a doufám, že vás to bavilo. Mě to bavilo moc, užila jsem si to, takový spontánní relaxační den. Tak já jdu domů, už je teda pěkná kosa a dejte mi zase vědět do komentářů, co byste chtěli vidět a jestli vás to bavilo, co vás bavilo a dejte mi follow na Instagramu, subscribe tady na YouTube a dejte taky like tomu videu. Tak se mějte krásně. Pa, vaše Naomi.